Já si taky něco zeptám, můžu? Máš se... Tak úplně čekám, že se jí zeptá, jestli ty melouny jsou pravý, tyjo. 24 a 8. Čekala s tou rukovka, pse? Stav se na pivko, řízeček, podívat se na zápas. To je taková pozvánka, pivko, řízeček. Jde domov můj, jde domov můj. Herna a pan Kocián. Pan Kocián, dámy a pánové, Herna a pan Kocián. Pohár, jo, zlatý. Hele, mě by zajímalo, jak moc je ten kluk čistej v poslední době, protože třeba v Clashi baví mnohem víc, než kdy bavil Snakes nebo kdokoliv jiný. To je jakoby moje nová droga, tohle. Čukneme na to, aby jsme umřeli jako alkoholici a ne jako narkomani. Ok, so let's go. Ahoj, milí diváci našeho pořadu Herna. Já tady dneska Táňa. U nás vítám Marťu Kociána. Ahoj. Čau. Čau, můžu jak jako pohybit jako gentleman. A na začátek všeho bych chtěl říct, že já jsem vlastně hlavně de facto ne fighter, ani rapper, ani zpěvák, ale já jsem primárně číšník, tím jsem si vydělal nejvíc peněz na světě, nebo ne na světě, ale tím jsem si vydělal víc peněz než lunetikem. Protože jsem dva roky... Protože to fakt? Dělal Dublinu a tam mi prostě ukazoval, jak se odvírá, ale hefta se musí dát 45 stupňů. A to schválně udělám jako proti tobě, aby jsi nás tak. Já doufám, že 40... jsi moc neštěrkal, víš, mi ne, jsem to neskládal lednice. Ne, můžeš si štěrkat, koukej. Okay. Okay, no. A tím to pojede ten veškerý vzduch, který jako ulítne a ty to nemůžeš vylejt nikdy. Aha. Takhle to je, jo. Tak tohle musím někdy ověřit, že si to fakt funguje. To diváky. I pro tebe, no a potom se to dělá podle toho, jaký si, tohle si spáje, by se to nemělo dotknout. Hej, stejný. Ale prostě kocá jako profičíšník, OK. Ale, tak tady to je jakoby dost nízko. A ty jsi přijel na kole, tak jsi ještě roztřepaný, ale jestli to dáš, tak no ne, tak dobrý. Jako roztřepaný, já jsem spíš alkoholik, než jako roztřepaný. Nech to, dobře jsi to řekla. Nej, to tady ještě... k nám do firmy zapadne. No jasný, ne? Tak to je jako většina jako Čechů jsou alkoholici, ne? Máme největší spotřebu piva na světě, což jako asi, chutná ti pivo? Já miluju pivo. OK, tak proto si dáváme teď šumivé pivo. Protože tady nemáme pípu s točeným pivem, víš? Tak jo, tak já tě tady ještě jednou teda zdravím. Ahoj. Ahoj. Na zdraví. Čau. Na zdraví. To je strašně super, že můžu v práci jakoby pít. Hele, to je třeba proto, ještě když jsem byl na škole, jsem chtěl pracovat v zoologické, protože to bylo jedno z mála míst, nebo do dneška je jedno z mála míst, kde je povolená práce s opicí. Práci, kde můžeš pít, no. Nemůžeš. Ale samozřejmě to nedělám, protože jsem slušné děvče. Přesně tak. Ono se to pak přehání. Ano. Já když jsem měl bar, tak jsem prostě s kamarádem měli 4 roky v Podolí a první 2 roky jsme to tak nějak uhlídali a poslední rok už jsem stával, že to byl noční bar, tak jsem stával v poledne nebo v kolem 2., 3. a šel jsem do práce, abych pět otevřel, dal jsem si vždycky dvojitýho paňáka s Red Bullem a také začíná alkoholismus. No, tak v praxi začíná alkoholismus, ano, přesně tak, ej, ale jako tyjo, to bych nečekal, to bych do kocího neřekl. Tak prodali, no, takže v každý práci pít nemůžeš, třeba dobrý barman nepije. To vím, no, to ani nemůže. Je protože... asi náročný se udržet, ale se, když asi vidíš ty lidi, jak jsou tam sťatý, tak tě to pak ani to neláká, ne? Když to bylo, jako by máte něco jiného, když je to tvoje, ten, nebo tak máš úplně jinou moráku, než když tam jsi zaměstnaný, to je jasný. No tak Marťo, co teďka děláš, když jsi tady tak hezky otevřel šampáňu na začátek? No tak já především, nebo hlavně teďko on fajtuju pořád, prostě se nebe fajtu. Hej, on je šílený blázen, tyjo, šílený nahypovaný blázen. A živím se, nebo živím se prostě jako rapper, influencer, fighter, občas nějaká brigáda za barem nebo někde jako tišníka. Jo. A ale přijde mi, že tady je trošičku navátej. V téhle souvislosti jsem tě vlastně potkala, protože oba dva děláme pro Clash of the Stars. Jasně, Clash, ne? No tak hnedka narazím na tu, teďka tiskovka už byla lepší, ale ta minulá tiskovka, co to bylo? No Miki, dobrý, tyjo, ty jsi objevil kolo teďka. Pane, vyšel mi krok, já jsem to, tady vlastně Lukáš to natáčí, není vidět, tak právě jsem se smál, že jsem tam prostě přiběhnul z party, že studio 54 mělo narozeniny 20 let, tak jsme tam s kamarádkami prostě popíjeli, jak se říká, no a pak jsem jel za Prahu za jednou holkou, ale ona mi neřekla, že má doma manžela, takže to bylo takový, říkali jsme, až půjde do práce, no a nakonec jako do práce odjel a pak jsme tam prostě klasicky v kolem 1 hodiny
procitnul a řekl jsem si, sakra, dneska je clash. No takhle, já jsem procitnul jako mental. Ne, ty jo. Jsem jako nespal, okay. Tak jsem tam vlítnul do toho a jsem rád, že jsem to ustál. Tak jak jsem to ustál, mohl to být úplný průšvih. Ale byli tam sympatický lidi a podle mě, když na to koukám zpětně, tak se na to stydím, že jsem tam takhle přišel, protože vlastně jsem přišel mezi sportovce a neuvědomoval si, co vlastně ještě pořádně clash je. Já jsem to sledoval strašně okrajově, protože dlouho jsem se nestal ničím fanouškem, jakože třeba mám rád Spartu, nebo tady to je prostě fanouškou. Takže jsem nevěděl, o co jde, ale jsem rád, že to prostě ty lidi vzali a že jsou ty lidi v pohodě. A, takže můžeš říct, že... Hej, to je šílený střelec, ten Kocit, jo. Jisté omamné látky mohou třeba na pomoci večerní schůzce s ženou? No, tak to je... Jako roháč třeba do pivka? Dobrá otázka, ty viděl. No, jako můžu, podle toho, jestli prostě takhle, může to samozřejmě jako to zlepšit, ale může to samozřejmě úplně hodit do kopru, jak se říká, když nebudeme mluvit prostě, ale... Třeba moje žena, když si dá jenom trošičku, tak je úplně marná a hned vytuhne. Jako s jakou ženou, že jo, to je a jaká příležitost, takže taky, když jsi doma s manželkou. Všichni nevoní ti to jako chloroform, no asi tak, Artora, ne, tyjo. Hele, prosím tě, přijdou ti tady tyhle ty prášky ještě čerstvý, zkus to ochutnat, když si náhodou nejsou už po expiraci, víš jak. No, s manželem, tak to určitě jako nic nezvedne, jako. A když jsi někde s holkou nebo profesionálkou, tak to potřebuješ mít tu energii, tak to zase zvedne, že jo? Takže na manželství drogy nefungují, ale na privat ano. Chtěl jsem to říct tak, jako, že prostě stimulujou, nikdy stimulujou, ale určitě nejsem ten správný odborník na stimulace. Aha. Jako, myslím, že ne, jako takhle, je to vždycky plus, takhle, spotřebuje proti drogám, has, je to plus, vždycky. Od toho Kocího mě by fakt zajímalo, jestli je to upřímný a je to, nastalo u něho nějaké už prozření, anebo jestli je to prostě jako jenom taková póza. Uh-huh. Dobrá, tak před touhle tiskovkou už jsi se teda neviděl s žádnou ženou? Nebo neviděl, ale no, prostě ne, přišel jo, jsi tam v pohodě? Jo, jasně, přišel jsem vyspalej. Vyspalej, ano. A co teď Before Clash? No Before Clash byl včera, no. Tam to bylo taky zajímavý v tom, že vlastně... Když jsme byli se Snakesem, tak to bylo takový, že jsme tam byli jenom my dva a mohl jsem si dělat, co jsem chtěl, teď jsem... Když jste tam byli se Snakesem, tak to bylo hrozný od Snakese. Ty jsi tam dělal nějaký cirkus, ale Snakes vypadal, že bude potřebovat na toxikologii vypumpovat žaludek, tyjo. To bylo i vidět, brá ohledy na ty ostatní, že tam vlastně byl Michal s Boudy... Ale šmaky si dobrou, čau. Kamo, já nikdy nepochopil, proč se nějaká holka udělá umělý poprsí. A je fakt zničení života, jo, je to problém, no. Je to zdravotní problém, dělají se tam abscesy, dělají se tam záněty, tvrdý srůsty a podobně, je to fakt průšvih, no. Ale tak na to se přichází zase až po dlouhé době a spousta holek si to nechává vyndávat teďka a rušej to, protože... To fakt není úplně OK. Bukisem, Michal s Bukisem. A byl tam i jo, můj protivník. To by mi nevadilo, za to bych ohledy nemusel brát. Ale byl jsem takovej normální, že jsem si řekl sám sobě, že dvakrát opakovaný vtip není vtipem. Ano. To znamená, že když jsem na té tiskovce byl takový, jaký jsem byl, tak jsem nechtěl být opakovaně vtipný i po druhý. A teď jsem se držel zpátky co nejvíc, protože vlastně ten Amit... neboli Jack, on řekl pár zásadních věcí. Navíc tam měl holku a nemlátí se žádný jako chlap před dívkou, jako že bych ho, nebo obráceně, prostě se chlapi před ženskama by se neměli prát. A mm-hmm. Takže to si zapamatujte, ano, milí diváci. Je to takový trapný. Nepráce před ženskýma, když tak je někde na chvíli zavřít. Jo, to se prostě chlapi si můžou poprát. Nekam je na chvíli zavřít, jasně. Jako kdykoliv, ale mělo by to být že mimo děti a mimo ženský, protože vlastně... No to by mělo být, no to je jasný, jako hele, chlap, který šáhne na ženskou nebo na děcko, je asi ten největší ubožák. Je to v nich nechá ty emoce, hlavně když ten... A nebo dělá takovýhle teatry před něma. Jack s tou slečnou chodí, tak je to takový, že ona ho miluje, abych ho tam prostě mlátil, to nejde. Takže jsem si řekl, že to dělat nebudu. A i tak bych to neudělal, protože se mi líbilo, co říkal, že není úplně vyndaný. Neříkám, že Snakes byl úplně vyndaný, ale byl vyndaný, že se mu nedal rozumět. Jo.
Ale řekl takovej, že měl pravdu v tom, že je to sport a že si karatisti, karatista vždycky jako váží toho soupeře, takže jsem se snažil být co nejmíň. No, on za začátku jako předváděl něco takového, to je pravda. Pak už to tak úplně nebylo, pak už se toho úplně nedržel taky, jo, takže jako Jack, ne Jack, jo. Jak se říká, bizár. Ano. A tvůj soupeř není nějak extra bizární, ne? On je docela na poměry... On teprve bizární bude, až začne brečet, že jsou všichni na... Naše organizace je docela v pohodě, no? No jasně, tak jo, tak když to spolunáš s Tando Lukášem, tak třeba jo, jako... Ale to, ale... Nic proti Standovi, jo. Víš, ten se nabíhá na to sám. Ale jo, je to pravda. No, to je pravda, že si na to nabíhal sám. Jako já mu to nežeru úplně jako Jackovi, že jako má taky v sobě prostě démony, ale má dobrý vystupování, vypadá dobře, má dobrý hodinky, my jsme se koukali, jako, jaký má, jako, že má jako styl, jako, že má vystupování, že má charisma, takhle se to říká, no, že má charisma. Takže prostě to má, takže jsem prostě do něj nešel tak jako na to, ale to neznamená, že bych z něj měl strach, nebo že bych se ho bál, to vůbec. Já se těším prostě, že ho rozsekám. Jo, já doufám, že jo. Doufám, že to nebude jako vždycky, když Snake to mluvil, jak ji vždycky rozsekáš, že mě vykuje, no ty kule, ti vymažu z mapy. A teďko prostě, když se na to koukám zpětně jako vítěz, tak si tomu směju, protože vlastně to samý, kdybych teďko já říkal, já tě Hamid, já tě vymažu z mapy. Já tě zruším tak, že po tobě nezbydou ani vzpomínky. A pak by mě tam rozbil, tak je to trapný. Je to by si měl dávat bacha na pusu trošku. To máš pravdu. No a tak přípravu nesmíš podcenit, takže jak se chystáš? Tak já se dneska omlouvám, nebo chystám. Já jsem přišel pozdě o hodinu. Omlouvám, chystám, přišel. A ostává, ale přišel jsem na kole. Takže nejezdím na kole, no to je na fyzičku úplně super, protože vlastně vyřešíš tím dvě věci. Nikam se dostaneš tady v Praze, nemusíš trávit ten čas v tramvaji nebo v metru nebo v autobuse, kde čau, je čau, do četu. Jo, spousta lidí na mě čumí, někdo pozitivně, někdo negativně, takže jsem na tom kole svobodný. A tím se připravuju, potom mám klasické tréninky boxu, teď jsem si do toho vzal tréninky kickboxu a trénuju dvakrát denně, no teď jako dvoufázově, jak se říká. A dneska mám trénink třeba ve tři, ne třeba mám ve tři a dneska mám jenom jeden, jenom, protože je pátek, tak mám jenom jeden trénink, jinak se připravuju dost, připravuju se hodně. A v jaké jdeš disciplíně? Jedu K1. Jako Kocián je jednička. Takže tady najdu K1, tam se nemůžou lokty, ty mi docela jdou. Chtěl jsem to překvapit tím, že jsem mu dal jako ránu a jenom, že tohle to nepůjde udělat. Štěstí, že tam něco nesmetl, tyjo. Ale je fakt, že třeba oproti podcastu s tím Standou Lukášem je tady vidět markantní rozdíl, že zase tady je vyznavější ten Kocián, jo, jako... To prej se nesmí, nebo já nevím, s tomu musím to přečíst. To je tajským boxem. To je tajským boxem, no jasně, já si ty pravidla pořádně musím nastudovat, ale stejně mě jde o to, že já jako boxer, když jsem také považoval za boxera, tak já se k němu musím dostat na blízko, vypíná to na žebra, tak jsou takový ty řeči, prostě já nevím. Je to přirozený prostě pohyb, no, člověk musí mít trošku pohybovou... Jako pohybové nadání, no. aby prostě byl tam čas, kde má... A hlavně to nadupadá mě to i ve svalové paměti. Bejt, no, takže když jsem jako tanečník, tak se snažím být tam čas, no, jinak uvidíme. A ty jsi ale i v minulosti boxoval, ne? Ty jo, jsi tam někde boxoval jsem, za most. Jo. Jako za most. Jo, on je takovej, Kocí je hodně ukecanej a jako tady to odsypá úplně samo, na rozdíl od toho Lukáše, ze kterého jedna věta padala 5 minut, spíš jedno slovo. Mám pár zápasů, asi 6. Jo, okay. Ale vždycky asi amatérský velmi. A to je dobrá zkušenost. Jasně. Ono to je jako, když stejně to největší můj zážitek byl stejně, když jsem šel úplně poprvé do ringu. Mm-hmm. To bylo v Boleticích u Děčína. Prohrál jsem to v druhém kole RSC, jakože dneska si říká KTO, jakože dám krev. No ale to je nezapomenutelný zážitek. Ne, tak jako aktivně na těch automatech nikdo nemačká, není to podpora gamblingu, ale je to takový jako distraction, taky mě to ruší. Kdyby to studio jako pěkně udělaný, to studio té ženské, té Tání sedí úplně jako do mrtě, kdyby to bylo bez těch matů, možná by to bylo zajímavější, ale proč by se to jinak potom jmenovalo herna, že jo? Zážitek, takže kleš dobrý, ještě jsem jako vítěz, ale už je to první klec, ale člověk... Ale tady napsaný, že Kocián si dával do nosu
A přitom je na tom ve všech směrech líp jak Lukáš a hlavně jako Koci na to, že je mu víceméně stejně jako mě, tak bych řekl, že ve velmi dobře a má za sebou jako hodně divočejší život, tak i s fyzičkou je na tom dobře. Nezapomeňte, když jde poprvé do ringu, to je očistec. A období lunatiku a box, to se absolutně neslučuje. Hej, prostě o té tání tohleto gesto je fakt zajímavý, tyjo, ne, nic tak dobrý. Co bylo dřív? Boxoval jsi už, když jsi potřeboval čistit hlavu od kapely, nebo ne, naopak? Já jsem vlastně začal boxovat, když mi umřela sestra. Já mám tady jakoby vytetovanou kůže lunatik. Aha. To bylo jakoby první, tady je prostě cesta, jestli to bude vidět. Jako David, Aleš, Vašek a Martin, Černý Pumy, co jsou posvátný zvíře u Aztéků. Nikde začíná, ta cesta nikde končí, narodil jsem se v čínském horoskopu jako drak. A to jsem si udělal jako první právě v té Ostravě, tak, a právě, že jsme lunatik, narodili jsme se v komunismu a jsme hvězdy. A to jsem si udělal úplně jako první tady na té ruce. Právě v té Ostravě, v té samé hale, když tam někdo zavolal, že tam bomba, my jsme měli koncert a museli jsme odjet, než se to jako vyšetří, že tam bomba je nebo není. Tak jsem šel do tetovacího studia. A udělal jsem si tady tu památku. Bohužel se Egra potom umřela, tak jsem si tam jako přidal to Inda jako Linda. No ale hodně jsem chlastal nebo fetoval a vzal mě právě Martin Sivák. Na box, osprchoval mě a říká mi, hele, mě umřela máma při 14 dama, taky si z toho nic, jako, ne, takhle neříkal si, nic nedělám, to bych kecal, ale taky z toho prostě nebudu se zabíjet, jako ty musíš jít dál a začal jsem boxovat. A vždycky, když jdu do toho ringu, tak se na sekundu vzpomenu, no. A tak sport hodně pomáhá. Nejvíc. A že jsi tady se mnou dáš šampičko, to vidím, to jsi mě už hezky nalil, ale co ty ostatní věci? Teď jako poprosí asistentku, aby donesla párno, ne? Tak na to jako, teďka jako máš. Jako ostatní věci na stole? Jako řekl. Ne, jako můj jednorožec, ale myslím ty různé látky, které já třeba nevím, jak se pořádně jmenují. No, tak jako můžeme začít. Můžeš mi dát takové jako školení. Dobrá, takže školení. Okay. Já nevím, jestli školení, ale já jsem člověk, který má, když už se bavím o tak mám rád stimulační drž. Třeba ty zrovna piješ jakoby Red Bull, což je taky jako droga, s tím, že já to piju jako s vodkou, tak je to super, tomu se říká tekutý piko. Já to ale musím mít bez cukru ještě. Tyjo. Já jsem závislá na umělých sladidlech. Přesně, umělých sladidla? Tak to vlastně, jakože ty malinký, takový ty malinký cukry? Ne, prostě pití, kde není cukr, ale je to sladký. Aha, dobře, dobře, protože to si drží figuru. Děda, co měl cukrovku, tak si vždycky dával jako do toho, jako do kafe. Takový ten malinký, já jsem to jenom ochutnal, to bylo to slyším sladký. Aspartány, ne, nebo no, já nevím, sacharíny, to nevím, sacharíny. To, jo, asi tak. No, takže prostě v rychlosti. Drogy, jako opity, her, já nevím, morfium, bilirubáty, jako prášky, to mi jakoby nic neříkalo, tráva mi nechutná, mám si po pocity úzkosti a jedině ty stumační nechci dělat reklamu na ty prostě nechci se o tom bavit, ani nemusíme, protože vlastně hle, tyjo, docela to cením teďkom na kocím. Já, jak to současní mě, už jsem se s tím naučil jako nějak žít, ale nemůžu prostě to chodit, jako chodit a říkat jo, dejte si piku, je to bomba. To bych byl pěkný kretén, protože to je blbost, protože to je vysoce nebezpečný pro někoho. Nikdo takhle, a já to zkrátím. A piku je co? Piku je metamfetamin, jakože drog, prostě, která se vyrábí, že vlastně efedrina, to je chvojník. Hej, oni by si možná mohli podat ruku s radiátorem, tyjo, víš, ne? Jako to je taky mistr chemik, tyjo, ten se taky vyzná, tyjo. Ti dva dohromady by mohli otevřít nový chemický institut, tyjo. Jediná rostlina, která obsahuje v sobě efedrin, tak ta roste v Číně a v horách, ale jeden Japonec udělal chemický vzorek tohoto efedrinu a takhle vlastně vznikl metamfetamin a jako u nás se říká piko. S tím, že to používali jak Japonci, tak i Němci pro váleční účely, a je to vlastně japonský vynález, no. Já jsem jako malý přemýšlel, proč se tomu říká piko, když jsem měl piko vláček, víš, ne? Aby takže vojáci, když je něco bolelo, tak aby na to zapomněli. No, aby protože prostě aby vydrželi dlouho z hůru, třeba piloti a podobně. Spíš třeba 5 dní, jako. Jasně. Jsi nastřelený. No, jako prostě nepotřebuješ jíst. Ale co děláš, ty 5 dní v kuse? Co děláš 5 dní v kuse? Já to nechci. No tak třeba vojáci 5 dní v kuse bojovali, že? Já nevím, co děláš ty 5 dní v kuse.
Ale já toho, já se nenudím, ale dlouho jsem nebyl pět dní vzhůru. Jako. No. A jako zajímalo by mě osobně takovej nálet do kocího života, co dělal pět dní, když byl takhle jako najetej. Protože, co chceš dělat pět dní bez spánku? Taky se to stává. A jakou formou se to aplikuje, tato věc? Jakoukoliv formou, prostě. Blondětej grunza. Dáváš, vůbec se to, poliká se. Hej, grzny a koci. Vysoká chemická, tyjo. To dává se to do žíly, dává se to do zadku, dělá se s tím všechno. Kouří se to, všechno prostě se s tím dá dělat. Jako, jediné, co se s tím nedá dělat, že se to jako nedá použít do gastronomie, jako třeba... Do buchet, do brownies. Jako to. Jo, mám tady prima koláčky. To jako třeba ochutovat. Ne, prostě se to... To si najdete na internetu, tam v Google, na Google si to najdete, najdeš, tam je to to. Já nerad bych o tom mluvil, jako, aby byl vypadal, jako, že jsem propagátor. Nejsem. Ne, to ne, takhle jsem to nemyslela. Já bych si jenom chtěla v tom vzdělat. Dobře, klasický alkohol. Budeme se vzdělávat klasickým alkoholu. Tak si prostě ještě jednou čuknem na to, aby jsme umřeli jako alkoholici a ne jako narkomani. Okay, so let's go. Já si řekně, můžu. Máš se. Tak se úplně zeptám, tak úplně čekám, že se jí zeptá, jestli ty melouny jsou pravý, ty. Nevím proč. Je to z bráchu? Mám dva bráchy, no. Dva bráchy, to je super. A mladší nebo starší? Mladšího i staršího. Takže ty jsi prostřední. Ano. Jasně, to je to. A podle toho přízvuku ty pocházíš z Moravy? Jsem z Ostravy. Přímo z Ostravy, takže tam jsi byla doma v Ostravě? Ano. A byli se podívat za tebou bráchové? Ne. Ne, jak to? Už jako nerozumíte, rozumíte? Ne, nebo mladší brácha byl zrovna v Praze a starší už na tyhle věci není. Není, ok, v pohodě. Jinak v té Ostravě to bylo super. Bylo. Jako to, no, a jako tam to bylo fakt dobrý. Pro mě, já mám Ostravu rád strašně, tam zažívám hezký věci. Já jsem slyšela, pustila jsem více rozhovorů a často tam padla Ostrava, dokonce tam padla i nějaká diskotéka v Opavě. Jo, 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 to jo, ty diskotéka v Opavě, ale teďko nevím, jak se jmenuje, ale tam jsem spíš udělal průšvih, jakoby v Opavě, tam jsme, my jsme přijeli s klukama na parkoviště, kde byli házenkáři, nevím, jestli byli opavské, asi nebyli z Opavy, ale jako házenkáři, a takový prostě velký kuci a měli na nás keci, a já, když jsem se potom na té diskotéce nějak opil, my jsme byli na stejném hotelu, tak jsem úplně nesmyslně jim vlítnul do pokoje a strhnul jsem jim závěs na tom, na koupelně a hodil jsem to na ně a prostě blbosti. Co ty? Dobrý démon, ty. Tuším, že nějaký číslo padlo 519, 500, no, jasný, kolik to bylo? Jo, je to tak jako, asi to, tak jako je to takový, vypadá to strašně, že to je strašně jako moc, no, ale když... Máš jako nějaký když seznam, třeba ty si před spaním takhle jako... Když dejme domů, že od 16 let, že mi je 48, mi bude za měsíc, tak to je 4... On ještě o dva roky starší než já, ty jo. 24 a 8... Co dělá s tou rukou v kapse? 8, 32 let. Co to je? Jo, 32 let krát 365 dní. Klácení. Ne, tak si to vám to je jako veškerý čas, každý den. A teď, když tam do toho dáš, do toho času, dáš 500 holek, tak to se dá, jako ne. Jako v tom času těch tisíc dní, jako... Jo, kdyby, jako, kluci ale, na mě kývou tady, že se dá, jako, tak asi ano. To se jako mi dá, jako, že to je normální. Ale jako také to si strašně, jako... Tak samozřejmě, já jsem to využíval v Lunetiku, že prostě ty holky prostě byly... Ty tam taky bude, ty jo, trošičku možná... nabetonováno. Prostě jsem toho zvyužíval, no. Takže to nebylo takový úplně férový. Koci, vyndej tu ruku z té kapsy. To vyndej tu ruku z té kapsy, lebo to vypadá, že tam normálně drtíš něco mramorovýho, tyjo. Nebo takhle úplně... Tak jako, bylo že... to určitě levnější, než si někoho zaplatí, no, ne? To takhle... No. To levnější. To ani nebo... Takhle, kdybych to měl si zaplatit, tak ještě to teďka splácím. Ale nebo to, že to... Že zase, když někoho zaplatíš, to je taky sporný. Když někoho jdeš na diskotéku, já dopovím nejdřív první věc. Takže si myslím, že už jsem vyzrál v tom, že jsem a ženy a holky se mi líbí jako pořád. Takže i kdyby byl nebo nebyl v Lunetiku, tak je to jako ve mně, takhle jsem se prostě narodil. A teď jsem svobodný, tak se o tom můžu takhle bavit, protože prostě nemám nikoho vedle sebe, komu bych tím ubližoval, jak mluvím nebo jak se vyjadřu. Ale přijde ta pravá, kdy se třeba uklidním, ale mě to prostě baví jako balit holky. A teďka s tím klešem ti to ještě stoupá, ne? Teď mi to stoupá, no. To je pravda.
Stoupá ti to. Martine. To mi stoupá. No jako jo, ale pak, tak teď si to jako... Pupeny pučí, míza stoupá do klacků, to všichni chápeme. Já jsem chytil jakoby tu, jak se to říká... Druhou mízu. Druhou vlnu. Druhou vlnu, no. Se obarvuju se, že jo, je mi bude vypadeřát, chápeš? To jsou prostě některý chlapci prostě už doma, už se prostě mají jasně daný, já si pořád ještě teenager, tě, jakoby, teď si prostě na to hraju, jako no. Takže dobrý, jo? Jo, dobrý, já se, ale tak já jsem se sebou spokojený a žiju si jak toho, jak už tam navhodný, no, takže teď jsem takovej... A už se aj usmířil s klukama z Lunatiků? Prostě diskotekový týpek, prostě, co prostě se zbudí ve 12 hodin, nebo už kalí, hned kalí, jako víc. A jaký je pro tebe teda ideální rande? Ty brdějo, to je jako, tak dobře, tak určitě ne, ale ideální rande je, když to vyjde hned první den, hned první noc. Co se budeš zdržovat z investicí času, rozumíš? Jinde. To není jak Standa Lukáš, pojedeme do zahraničí na plavbu na první rande, tady rovnou pojď, brácho. Tady by se lovec, lovců v deník a podobně mohli učit, tyjo. A tak to stejně nikdy není úplně top, ne? No, jo, no. Ne, tak to je. Tak já si myslím, že hokej taky se mnou jsou často proto, že je se mnou sranda. Já se snažím být jako zábavný, že prostě některý kluci to prostě hrajou na charisma, že jsou prostě úplně, na, úplně úžasný, některý jsou prostě úplně bohatý třeba, ale se mnou se holky nenuděj. Takže co je to ideální rande? Vezmeš ideál... holku na Matějskou? Tak když, aby se mnou nenuděla, tak vezmu holku na bingo třeba. Na bingo. To se ještě nikdy hraje. To se ještě. Ještě, kde chodíš na ty holky s bingem, ty tak domov důchodců, ne? Jo, hej, koci, hlavně když to nejchá, víš co, je v klidu. Mám řadu, ne. To je spontánní, to se nedá říct, jako, že to je univerzální. Že to, nebo takhle, že je nějaká, nějaký jedno jediný. To je prostě podle nálady, podle toho. Právě, že když se to moc plánuje, tak je to takhle ideální rande, nečekaný. A z kterého má člověk nebo úplně radost a je z toho úplně přejetej. A není to jako plánovaný, že tak teď vlastně mám po tom rozhovoru, pak bych měl jako koupit kytku, protože máme prostě rande, pak bych měl udělat tohle, protože máme objednaný pokoj, a tak taky jako by o ničem. Ale... A jaký, jako není možná marný se na to rande i nějak připravit, no, ne? Ty jo, rozumíš, potkáš holku, jdem na rande, tak jo, tak a i tak se může zadařit. Když to prostě... Je spontánní, neplánovaný. Musí to být ta chemie prostě. No jasně, chemie, ale nenaplánovaný. Život je víceméně o chemii. Spontánní a nezapomenutelný, tak aby se stěšil na další. No. No tak to je jasný. No. A co no, si tak... počkej, promiň, co jsi měla z chemie za známky? Hele, já nic moc, protože celý život jsem měla být asi zpěvačka, tak mě hezký. Rodiče tlačili spíš tou cestou uměleckou, byť máma má vystudovanou chemickou průmyslovku a je hezky. Takový vědator chemik, tak fakt? Vždycky mě nějak jako to doučila. A dáš mi číslo na mám, ona by ještě dokázala něco. Ne, pojďte. Nemusíš to mít, pojďte paní. Ona by tady za náma přišla v klidu. Jo, pojďte. Jako, já bych takže... za ní klidně, jako, já bych šla nejdřív do Polska. Musíte se do Ostravy, víš co. Teď jo. Ne, chemie, takže, no. Takže maminka chemička. A táta zápasník. Fakt? To je vlastně. Tak mý rodiče, můj táta je režisér divadelní a moje máma je loutková herečka. A to se... Zasmáš tu ruku v té kapse. Ty hovoreš, že chlupatý dlaně, koci. Taky vždycky v životě chtěla zkusit. No, celý život teda jako krásně zpívá, že jako baví to. Já jsem tomu nikdy moc neměl, protože vlastně to jako loutkoherectví je... To je řehole, jako dneska, jako mám se tím živit celý život. A myslíš, že to v dnešní době má ještě budoucnost? Jo, má, protože když jdou děti do toho divadla, tak mají takovou jinou emoci, než když koukají na televizi, je to prostě živý. A jak je to prostě zahraný, to byste musela vidět. No, jako každý, všechno není úplně dobrý, ale je to prostě, loutkový divadlo jako je pro děti úplně bomba pro jejich fantazie. A táta zápasníka, on zápasil jako v judu? Ne, řecko-římský zápas. Hezky, no. No, tak to asi pak musím vyhledat. Řecko-římský zápas, toho nechceš naštvat, tyjo. Tyjo, tatínka v těch análech sportovních. Jo, je tam toho dost, no. To je super. A kde je tvoje doma? Když jsme u té rodiny. To teď jsem vám říkal kamarádovi, že už jsem unavený z toho, že pokaždý se probudím v nějakým jiným bytě. Že vlastně já bydlím v Mostě. Aha. A jak jsem i v Praze, tak jsem na dvou, nebo já bydlím jako u trenéra. Jo, pak bydlím u kamaráda a pak ještě u kamaráda jako defa z chaosu rapera, takže bydlím jako u toho, u kamaráda, co přišel z nemocnice, měl prostě rád, že přežil, takže mu pomáhám, pak u rapera a u trenéra. To jsou mý, jakoby, mý bydlení tady v Praze. Aha, takže takhle v Praze takže prostě... přežívám. Takže...
Grzny dělal taky římskořecký závod. Třeba je Grzny její táta, ty jo, nevíš? Teďka Most, ne. Jo, Most jako jo, ale tam ten milování trojení, nebo to, jako to je hodně času. Jo. Je pořád jako... Jako... Já vím. To je moc... On je normálně, on má apetit, tyjo. Koci má apetit, brácho, to je mazec. To asi, no. Hele, když jsme u toho Mostu, tak když už tam teda budeš mít cestu, tak bych tě chtěla pozvat k nám do FK Viagem Ústí nad Labem. Aha. Na zápas do VIPčka, stav se na pivko, řízeček, podívat se na zápas. To je taková pozvánka, pivko, řízeček. Mm. Dobře. A rádi tě uvidíme. Hele, já tam zpívám hymnu, tak můžeš zaspat se mnou někdy. No. Tak zkusíme. Hej, máma chemička, tak to je jasný, že je z ní hotovej, tyjo. To je absolutně bez diskuze. Jen tak 3, 2, 1 teď, že? 3, 4. Jde domov můj, jde domov můj, voda šučí po lučinách. Koci má dobře vyfrezovaný ty hlasivky. Vody šumí po... Hezky, hezky zpívat. Já bych ale musel zpívat ten bas a pořádně se to naučit. Tak jo, jo děkuji, hej, máme další kšefty, jezdíme po republice s hymnou. Super, budeme spolu jezdit s hymnou, no, to by bylo dobrý. Já se to ale musím naučit, to je ostuda, že tam jakoby nevím co. Tak já děkuji, do Ústí se teda určitě půjdu podívat. Já se zrovna fotbal jako nemusím, takže to bych nevycenil. To je kousek, já mám v Ústí advokáta a kamarády. Zkusím tady to ještě, jak jsem vlastně chytrý, jo. Aha. Tak tady to, když přelepím, jo, tohle to jako páskou a napíšu tam jako jiný jméno, tak to můžu udělat víckrát, ne? Nebo mi věříš, že to prostě můžu přijít sám nebo s někým? Můžeš, protože my s ním budeš volat a když se obrátí někoho vzít, tak já ti ho tam vemu, jo? Jo, tak jo, dobře. Děkuju. Ne, vážně děkuju. Hele, Marťo, jdeme pokračovat teda zpátky na... Clash. Na Clash nebo na vážnější témata. Já bych se tě třeba ráda zeptala, protože jsem taky... mám spoustu přátel, co se někdy dostalo do nějakých nesnází. Ty jsi pobýval nějakou dobu v Bohnicích. No, 10 dní. Jaký to je dostat se takhle mezi lidi na takový jako oddělení? Já mám třeba kamarádku, která vaří tam. A tak na Bohnicích byl přímo na odmašťovně, ne? Počkej, ty máš kamarádku, která vaří? Jako... Jakože někde v kuchyni a tak. Tak by mě to zajímalo, jaký to tam je, jak tam žijí, jaký je tam režim? Asi tam nejsou kliky, ne? Nejsou tam kovový příbory a tak? Jako... Kliky jsou jenom zvenku. Je to tam jako v nemocnici, ale když jsem tam byl poprvé, tak jsem byl na tom detoxu sám v místnosti, která vypadá úplně šíleně, protože to je vlastně stará budova. Je tam železná postel, vypadá to tam jak prostě před první světovou válkou. Tam to bylo takový jako děsivý, jako že se zbudil a přichází prostě bratr, masíve mi nohy, ale já jsem měl jakoby plíseň mezi náma a byl jsem připoutaný, nevím. Doufám, že mezi prstama, ne mezi náma. Takže jsem si, a byl ještě blondák na ušici, tak jsem si, bylo to takový to, ale to bylo jako normální. Jakože normální to bylo prostě, že mi masíroval nohy, ale to, ale... Počkej, takže do Bohnice jezdí na masáž nohy. Jo, přesně, masíroval mi nohy. To já mám ale ráda. Já taky. Ale bylo to divný. Ale nechtěla bych teda, aby někdo masíroval tebe a pak mě, protože by ne, nechtěla to, tu plíseň na bylo to jako, že doktor, jakože sestr, bratr, jakože to nebyla sestr. Ne, pojď. A říkám, jako když mi masíroval ty nohy, říká, jak tady jednou vydržíš. Já říkám, se vylečil. A ty půjdeš druhý den domů, tak tobě to nevěří. Je to tam takový, jaký si to uděláš, prostě dá se to přežít. To se, ať to každý zkusí, není to, není to špatný. Je tam režim, prostě musíte ráno vstávat, dělat rozcvičku. A když tam prostě vidíte některý ty lidi, kteří jsou absolutně, jak bych to řekl, já jsem vždycky jezdil na ty tábory do školy v přírodě ještě, takže jsem na to zvyklý. Ale některý lidi to zvyklý jako by nejsou. Neumí se chovat, no. Takhle, je to takový, jako nechce se mi tam, prostě je to tam, tak je to tam. Proběhla kontrola, koci přestal leštit lachtaná. Jo. Mě to jenom zajímalo proto, protože si to nedovedu představit, já jsem třeba těžký klaustrofobik a nejezdím fakt? Ani výtahem a nedovedu si představit, že by mě někdo někdy jako zavřel. Na 10 dní. Mě by frustrovalo už to samo. Jako to asi další věc, že máš v sobě něco, bez čeho teď musíš být a chybí ti to a máš tady tyhle stavy. Ale ještě pro mě by bylo jako frustrující to, že mě někdo prostě někdo zavře. Jasně, ale já jsem taky tam chtěl být, protože vlastně ten příběh je o tom, že já jsem v té době byl v podmínce, kdy se mi to stalo, že jsem vyběhnul nahý z lesa. Cože? A tím jsem porušoval spoustu jako zákonu, takže jsem mohl jít do vězení, takže jsem radši
radši jsem šel... Do Blázince. No, je to lepší, jo. Než... No, od Mašťounu, no, jako, jo, tyjo, jo, je fakt střelec, on je úplnej démon, tyjo. To chápu. Jak se to vezme. A po těch 10 dnech, vlastně, kdyby mě tu toxickou psychózu nebylo, jako, ona mi odešla, ona to bylo takový, jako, chvilkový, ale určitě se tam patřil. Ale takhle, člověk by si měl když tady to zkusit, nic jako těžkého to není, tam je to prostě o těch lidech, který, jaký tam jsou doktoři, sestry, jaký tam je ten kolektiv, takže já to měl dobrý, bylo to v létě, byl jsem tam 10 dní, to je prostě v klidu. Horší je, kdyby byl třeba někde, já nevím, 10 let. Takže ti ten incident, kdy jsi běhal nahatý, stál v létě? V létě, no. To je ještě dobrý, ještě jsi dostal třeba v prosinci nebo v lednu. No, je to, já o tom mluvím právě takhle otevřeně, protože by si člověk měl dávat pozor. Občas potkáš ve městě nějaký člověka, který... Jo, ta Borka má ten botox tak narvaný, Táňa, že normálně jí nefunguje mimika, jako ten úsměv nebyl úplně jako plně zapojená, celá mimika tváře. To jako těžce nezvládá. A buď dlouhodobě, to většinou jakože bohužel jako zapáchá, ne, hodně, jakože to mi vadí, jakože... Jako samozřejmě, smrdí jakože, takovou chemii, nebo? Ne, jakože prostě je na ulici dlouho, že jo, už o sebe nepečuje, jasně, že jo. Už takový člověk prostě ztratil tu sociální jako vazbu, nebo jak se mu říká. No a občas jako někoho úplně přefetovaného taky, stalo se ti, že jsi třeba viděla někoho úplně přefetovaného. A jak to si, třeba, jaký máš pocit toho, když to vidíš? Jako je ti toho člověka líto, nebo spíš jako, bys ho jako... zabila. Ne, já se ho bojím, toho člověka, protože nevím, co od něho čekat. No jasně. Možná se ho bojím víc, než když bych věděla, že viděla, to je nějaký masový vrah. A kdyby jsi viděla, jak metru nahatej, tak se mi taky bojíš? Bych viděla, že... Ne, asi, tyjo. Tak ti budu točit, protože jsem magor. Jo, jasně. Já už si mě se to už nikdy nestane, já už tohle neudělám, ale stalo se mi to, tak o tom mluvím tak otevřeně, protože vlastně, když Jako musím říct, že Koci ho docela obdivuju, protože tohle toto na sebe vytasit a udělat jako takovejhle průstřel sám na sebe je docela hustý, tyjo. Docela fakt jako hodně hustý. A zdarec, dobrý večer, čau. Neudělal, tak by byl pokrytec v tom, jo, že... A ten stav do toho ti dostane to, že si vezmeš tu látku a seš na tom nějak ještě navíc psychicky špatně, nebo no, to je ne, prostě nevysvětlitelný, jako tady automaty? To je nevysvětlitelný, to je prostě vždycky většinou, když je člověk dlouho vzhůru, nebo se předávkuje, to je jako nevysvětlitelný, no. Tak jako ty drogy jsou prostě nevysvětlitelný, no. Nebezpečný spousta dětí, nebo lidí na tom, nebo mladých lidí. A to byla asi tvoje nejhorší zkušenost? Jo, jedna z nejhorších. A jinak to, teď je taková novodoba droga, jmenuje se to, ono to existuje, kyselina máselná. Oni na to lidi umírají, protože odejde dech, protože se to používá jako při sexu, když to bylo v gay komunitách. No, protože to bylo v gay komunitách, jako aby se člověk uvolnil a necítil to, že jo, aby se uvolnil ten svěrač, ale teď se to dostalo jako do, jakože zábava, lidi o tom málo ví a já už znám 3 lidi osobně, co na to už umřeli, jo. Takže... se s tím jako hazarduje se s tím jako s tím životem vlastně, no. že to je jako, a to je úplně stejný, jako kdybych prostě vypil vodku na ex, jako to je to samý, jako, taky hazard. Takže prostě, jo, takže prostě umět všechno s mírou. Takže umět pít a fetovat s mírou. Hele, já se tě zeptám, když teda víš takový jako zajímavý věci, já tady tu nějakou kyselinu maselnou vůbec neznám, protože asi neřeším uvolňování svého svěrače. Ale a teďka v USA prší nějaká zombie droga. No ale to si myslím, podle mě, tady to, já mám zkušenosti ze života. Aha. Ale to, co jsem viděl, ten krokodýl nebo... To má ale oči, no, jasně, to víš, jo, to bych chtěl ten eye tracker, aby jsme věděli, kolikrát se díváš do očí. Co to bylo? Mm-hmm. To bylo jako úplně, nebo ten zombie droga, jako, no. Říkáš, tak to já vůbec nevím, jako, že to, ty lidi úplně, jim to padá maso. Nevím, co se o tom má myslet. Já si myslím, že to je fake. Jako. Flaka a krokodýl, to jsou dvě takový, co tě rozežerou zaživa. No, nevím, tady o tom nic nevím, já všechno nevím, že jo. Jo, jasně. Nevím, zombie droga, jakože člověk jako... Protože ono to byl původně lék na veterinární účely. Aha. A někdo z toho začal prostě zneužívat, no, že tě to úplně vypne, nevíš, kdy ne. No, levná výroba a tak dále. Nevíš, kde, no. Já jsem si myslel, že to třeba bude něco podobného ale jako to Toulen nebo tyhle ale věci. To je, ale to, jak říkáš tu zombie drogu, to je možná to, o čem se někomu bavíme, jako ty, ono se to má jako gábina, jako gapa, jako gábina, jako že to možná bude, ono to se taky používalo. Na ty lety, na
jako zvěrolékaři. Možná to je to samý, no. To musíme dohledat. To dohledáme, ale jako jasně. I teď na to umírá hodně lidí, no, na to bacha. No. Dobrá, tak... Jsou to sračky. Jsou to sračky, přesně tak a bacha. A chtěla bych se tě ještě zeptat na tvoje dětství. To bylo jaký? Takže, moje dětství. No. Moje dětství bylo super, protože vlastně za komunistů, ať si... Hej, ale je fakt, že prostě Kocí má takovej výraz, že u něho nevíš, jestli je střízlivej, najetej, opilej nebo něco. Nepoznáš to na něm. Jako každý říká, co chce, i když jsem jako proti tomu, jako proti tomu rudýmu a bolševickému jako té filozofii, tak na druhou stranu pro nás, jako pro děti to bylo dobrý, že bylo hodně sportů dostupných. Takže já jsem strašně sportoval, já jsem hrál šachy závodně, hrál jsem tenis závodně, chodil jsem na karate, jezdili jsme na tábory, takže já jsem měl dětství úplně perfektní. Jako úplně skvělý. Sport byl prostě dostupnější pro všechny, když... No, no jasně, protože to nebyl to, jako biznis, bylo to braný jako výchova. A dneska je to bohužel jako... Já mám 14 letou dceru, chodila se mnou na tenis, pak jí to přestalo bavit. Tak teď tancovala hip-hop, tak doufám, že to ještě jako bude u toho, už u toho zůstane. A koupil jsem jí třeba kytaru, ale vůbec ani nezahrála. Jakože, víš, jakože to tak je, protože prostě děti by měly si to hledat jako sami, ty koníčky, to je jedna věc. A... Koci mluví, souvisle, dává to hlavu a patu. Sice takovej, jako chvilka má hodně v rauši, ale smysl to má, jo. Jo, chápeš jeho sdělení. A fakt mě fascinuje a beru to, že je takový jako hodně otevřený. Ale zase bylo dobrý na to těch komunistů, že byl nějaký jakoby řád, že se jako nemohlo říct, já nepojdu do školy v přírodě, nebo já nepojdu na tábor. Dneska, no. To nešlo, no. Dneska na to mají všechny děcka omluvenku a nazdar. Mají děti, já nejedu, oni nejedou. Jako. Ale my jsme museli. My jste museli, no, jasně, protože to tak bylo. Prostě jsme si sedli na autobus a byli jsme někde 14 dní. A bylo to super. Marťo, a ty teda se věnuješ i skládání hudby, nebo? Textům. Textům. Takže to, co lunetici zpívali, si natextoval ty? Něco ne. 28 písniček mám jako zaregistrovaných, jako... Takže ti OSA pořád posílá nějaké penízky, nebo? Jo, něco tam, jo? Jako něco mi posílá, no, jako, ale není to žádný šláger. Ale tak jako, texty mě baví, no, víc, než u té hudby, to je, u těch textů je to pro mě jednodušší, no. Jako, no a co lunetici? Já, s lunetikama je to dobrý právě, teď už mám telefonní číslo na ně. Jak jsem říkal včera v tom, Before the Clash, že se pokusím, aby jsme v O2 aréně společně zaspívali. Uvidíme. Takže je to velký cíl. Je to můj cíl, no. Jsou to mý kamarádi, takže... Tak bylo by to pro ně zase jako velký, že? Návrat, epický návrat lunetiků, tyjo. By se to mělo... Já bych tam určitě přišla, i když v době, kdy jste zakladali skupinu, jsem měla jeden rok, tak i tak jsem vás zaregistrovala, protože vás poslouchali sestřenice, kterým já zřížela. Jakože, my jsme skupinu zakládali v 95. Koci, jo. Už zase? 90... Už zase hladíš Lachtana? Koci! A tím šestým jsme ji už měli hotovou a 98 jsme se stali slavnýma. Takže ty mluvíš o tom, že jsi se narodila 97. Ne, 95. 95. Hmm. Oh, super, už to vím. A já jsem se narodil 76. A mám to tady tetovaný, jakože čárkový kód s tím rodným číslem, no, už to není moc vidět. Ale... Počkej, přímo s rodným číslem? No, úplně rodný číslo, 76, 10, 06, 28, 23. To bys neměl mít takhle veřejně, ne? Je to úplně jedno, to ještě potřebuješ dva podpisy. A my jsme se dělali jako... Jinak to, jinak... Tak teď už víme, co znamená ten čárový kód, co proběhl na začátku dotaz v chatu. Teď je... to řeknu veřejně, to číslo ještě... Tam jde o to, že to byla mé první kérka. Aha, jo, jsem byl už jako, vypadá jsem tak jako dětě, no. No, jsem byl jako dětě. Let, OK, no, je ta kérka, ty jo. A ty máš ani tetování. To je super. Jo, já jsem taková, že nikdy nevím, co mě bude bavit za dva dny, tak bych se toho bála, že to budu litovat. No jasně, ale já mám zase všechny kérky mimo tady tý. A tady tý, mám všechny kérky, mají pro mě osobní důvod, jako osobní, jsem to zažil. Třeba Mickey Mouse, aha, mám proto, že to je vlastně první entertainment na světě. Mickey Mouse je hvězda, která nejví jako první úplně již v 1920. Já Mickey Mouse nesnáším, tyjo. 1903 snad nebo 1919, nevím přesně ten datum, kdy to vzniklo,
kdy vznikl jako Mickey Mouse a od té doby všechny Václav, je to největší hvězda a já jsem si to nechal vytotovat, protože my jsme byli první jako chlapecká kapela, tak jsme jako Mickey Mouse, jakože vlastně patříme do té party, tak to proto mám Mickey Mouse, no. Tady mám třeba Martin, aha, Vanessa, Andra, to je jakoby moje rodina. Jasně. Tady to jsem ti už vysvětloval. Tady to je OSG, tam patří i Jakub. Ale to je, jsme jako old school gangstři, to znamená, aha, že když ti řekne babička, že se máš ještě po ní, že nebo pouští vodu, ať se po ní koupeš po ní, nebo že se kradli ještě ty autorádia na kazety, že si cucel benzín, tak to je OSG, jako je old school gang. No a tady to mám z Irska, když jsem tam pracoval, tak to je keltský kříž a on byl přímo před mým barákem, tak, kde jsem bydlel, tak jsem si udělal, jako, že jsem jako kelt, no a tady nemají cenu, takže to má jako pro mě význam, proto to mám, taky se nenechám tetovat jen tak jako nějakou věc, která by mi potom vadila, že ji tam mám, to ti chápu. A co ta práce v Irsku, proč jsem na Irsko? No tak měl jsem tam kamaráda, jel jsem za ním. V Irsku se říká, že pokud si ho zamiluješ, jak tam zůstaneš. A byl jsem tam 2 roky, bylo to super, jsem rok vlastně v Manchesteru, 2 roky v Dublinu, to bylo to super. A co jsi tam dělal? Čišníka. Já jsem ti to prostě neřekl, že? Čišníka jsem na začátku říkal, ano, že jsi tam dělal čišníka. Takže umíš dobře anglicky? Yes, of course, I speak fluently. If you want, we can speak English, but maybe we make some mistakes with pronunciation. To je o to, že vlastně, když člověk to už používá, tak v ní žije a je to lepší. Teď ji dlouho nepoužívám, dlouho jsem ještě žádnou knížku, domluvím se, ale spadlo mi ta angličtina. Když jsem byl v tom Irsku, tak jsem o mé mluvil jak pánbu, se dá říct. Krom Outlučka, jaký je teď tvůj nějaký velký sen? Samozřejmě vyhrát Clash, to nemusíme jako to, ale nějaký takový... Já doufám, že vyhraje. Takový, jakože fakt, když se zamyslíš... Chtěl bych si koupit loď. Loď? Na Vltavu? Ne, na moře. Aha. Chtěl bych si koupit loď a jezdit po moři. Mm. To by mě bavilo. Jako třeba Jadran. Ne, tak? Jako třeba oceány a všechno. Jako prostě tak, jak akorát to, co bych snes. Jako, tak to bys mohl brát Standu Lukeše na ty první rande jeho. To by bylo dobrý, tyjo. Nevydával bych se samozřejmě do nějakých velkých vln, ale to nikdy, viděl jsem potom 8-9 metrový vlny, co to jsou lodi jako dělá. Jo, jako to je můj sen, koupit si loď a jezdit po mořích. A máš kapitánské zkoušky? Tak jako nejdřív si musím koupit tu loď, jako ty kapitánské zkoušky ty si udělám, jako nebo... Mám řidičák, tak jo, to už nejdřív tu loď, no, a mít peníze na ten provoz. A takovou chtěl bych mít spíš... A na posádku a všecko? Sportovní, tak pro 4 lidi, ne, prostě v obrovskou. Jakou máš taštičku s Karlem? Jo, mám takovou, mě baví, že je na gumě, aha, že když jsem na tom, když jsem na kole, tak mě jakoby, to mě to, ne... Neřeže. Karl. No, ale v taštičce, jako by si to až... Já taky jezdím hodně na kole, ale mám na něm takovou tu kapřičku na řídítka, kde všecko. Ale co mám v taštičce, jo, takže mám tady... Červená karkulka v košičku. Mám tady, ukáž nám, co máš. Ale, mám tady brejle. Jo, ty brejle jsem si vyspíval v autě, když jsem právě boxoval tady tím míčkem, jo, tak prostě zastavilo auto, kde byl Ital a jedna cigánka, jako nemá si říkat cigánka, ale kámoška, jako by jsme jako kámošky, tak to mám říkat Romka, to je to trapný, ne? Okay. A ona, já jsem byl tvůj fanoušek a jak jsem byl slyšel, tak jsem šel k ním a už jsem si vysunul do auta a svobodalo slovo mě narozeniny, já jsem zaspíval mámu, je to i na internetu a dal mi za to tady ty brejle. Je, takže ty jsem si jako vyspíval, takže jsem si dal taky do tejto pouzdra. Ale ty nevíš, jestli jsou na tvý dioptrii. No ale oni jsou pěkný, jako ne. Slyšení, ne. Takže mají brejle. Ty prostě na random dostane brejle, tyjo. Máš na kolo proti muchám. Jo, to mám prostě jako, aby takhle. Tady ty brejle si budu vždycky brát, jako abych vypadal jako inteligentní, že budu mít kvádro, úplně jiný. Takže prostě to, tady ty brejle. Potom mám tady řidičák. Jo, ale takovýhle formě, že jsem ztratil, tady ten musím, no, kartičku pojištěnce, občanku, Niveu, prezervativ a SIM kartu a papír, kdybych něco chtěl psát a mikinu, no a tady stej, to je můj, to se nebojte, ono to bude, já tady nic nerozbiju, jsem už to docela dobrý, dá se říct, jo a cigáro, no, vidíš to, a jsem ho, ještě, že jsem... Jo, on je fakt démon, tyjo, prostě takhle... Tak ty, to je prostě batůžek poslední záchrany, ty. Jo, ono to je to, aby to bylo vidět. Tak to je moje prostě teďko nová droga. Neboj se, já to vím, co dělám. Já vím, co dělám, neboj, bang, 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 bang. Jo, takhle. A to je jakoby moje nová, čekaj, neboj, hop, hop.
moje, teď to dělám to něžně, tak abych prostě neudělal chybu. To je jakoby moje nová droga. Hej, a to nechceš se netrefit, aby tě to fláklo pěkně do úsměvu, ten míček, ty. A dělám to všude a už jsem v tom jakoby dobrý, že to můžu dělat prostě třeba hodinu a neudělám chybu. Takže tak, v pohodě. A to je jako, aby vám tady to nezbyl. Tohle to je ale hustý, no. Tyjo. Trénuje postřeh. Střech a mě to taky jako, prostě uklidňuje mě to. No, když jsme u toho postřehu, jaký jsi byl dítě? Co za kladka? Já měl 12 dvojek schování. Ty vole. To je dost, co? Co? No, 12 dvojek schování? 16 známek, jako, takže tak. No, takže jsem byl úplně šílený. Jako, úplně šílený, úplně, jsem měl brejle. To je do dneška úplně šílený, což o tom. Paní učitelky, když viděli, jak jsi vystřelil. Ne, sudružku učitelky, sudružky. Aha, vy jste měli ještě sudružky. No, byli ze mě vystřelený, protože tak táta nás opustil brzo, když mi bylo 6, Brindě 4, Bráchovi 2 a prostě neměl jsem tu tvrdou soskou ruku, no, tak je to dopadá. Dobře to dopadá, co? Aha. A z čeho, proč dvojka schování, to jsi jako, že vybíjel okna? No, třeba jsme hráli, trochu jsem měl za to, že jsme hráli fotbal. Houbou, rozbili jsme vyvadlo, vystříkla voda a musela se vymalovat ta třída. Pavilon, jakoby, pavilon. No, jakoby šlo to dolů, jakože to byla trojka, jako no. A prostě jsem tam no, zůstal vyset já a Pelčík a ještě někdo prostě, no. A tam pak jako různý, to bylo takový, to už se na vás někdo zasedne, to je přesně jako z mojí imidží, jo. Prostě jednou jsem řekl, když jsem šel do... Prostě jednou leštíš Lachtana přes kraťasy a zůstane ti to přišity. Poprvé dole na, jako na léčení v červeném, do Červeného dvora, kde jsem byl 28 dní, tak to bylo 23 nebo 24, teď 23. A zveřejnil jsem to a od té doby už se to smutáno celou tuhle tu jako základku. Takže to bylo stejně jako s těma dvojkama schování. Prostě už se cokoliv třeba stalo, nebo tak už jsem v tom prostě lítal já. Jestli mi rozumíš, jako, že... automaticky napíše no, na tebe. Prostě automaticky, já už budu prostě, i kdybych... Je to jako nevadí, ať si lidi prostě myslí, co chtějí. To je jejich věc, jo. Ale automaticky už budou říkat, jo, skupina Nuletik, to byla SK skupina, ale tam byl jeden, co fetoval. To bude prostě nevždycky. Jo, no. Ale to jako takhle to je, takhle jsem si to zařídil. A takhle to bylo vždycky, když jsem zlobil. Takže prostě... Nevím, jsem neřízená střela, baví mě to být takový. A jaký nejvyšší vzdělání si teda dodělal? Jsem bakalář. Jsem bakalář. Z mediálních věd a ze žurnalistiky. Aha. Jinak jsem vyučený trolář nábytku, mám maturitu ze stavebnictví a udělal jsem si bakaláře a magistra bych si chtěl udělat buď v Regensburgu, nebo v Trinity College, když budu mít čas. Aha, wow. Dobrý, to jako... Dobrý, řekl bych velmi překvapivý. Baví mě to, rád čtu a tak. Dobře, Marťo. Tak jo, a ty, jaký máš nejvyšší vzdělání? Já prostě tě mám jenom střední školu. No jenom střední školu, to je super, ale to by se člověk taky neměl brát. Jsou lidi s vysokou školou, kteří jsou úplně na nic do života a jsou kluci, kteří prostě dělají zedníka a je s nima sranda a vytvoří mnohem víc než nějaký, to se prostě, jo, vysoká škola je spíš o tom, že člověk je... Ale kdo frčí, tak dobrou noc, čau. Svědomitej, že se na něco dá a dodělá to, jinak jako to není žádná hodnota. Jo, vejška, zvládnu všechny zkoušky a všechno je důkaz hlavně toho, že se dokážeš zapřít a makat na něčem. Jsou prostě... Ne, já si myslím, neříkal bych jenom vysokou školu, jenom střední školu, měl si říct... Já jsem blondý a nepotřebuji žádný titul. No, mě do života strašně brzo přišli chlapi a ti mě stáhli prostě. Ne, v pohodě, lidi. Z cesty. V pohodě, bylo to strašně sympatický. Já bych tě radši obejmul, ale rozhodně se s tebou jako gentleman. Dobře. Tak... Ahoj. Ahoj. A drž mi palce v kleši. Držím. Ať ti tam nesu číslo a potom pohár, jo, zlatý? Hás, jak říká Snake. Hás! Děkuju. Jo, on je fakt šílený střelec, ty, ale podcast dobrý. Já se teda musím přiznat k jedné věci. Ani mě nepřišlo, že na to koukáme 45 minut. Jakože fakt dobrý, fakt to utíkalo. Koci, OK, já mu budu v kleši samozřejmě držet palce, protože tohle mě bavilo. Toto bylo fakt... To odsejpalo, tyjo. Koci je ukecanej, on ani nepotřeboval, aby se ho na něco ptala. On prostě... Kdyby byl Koci v tom podcastu sám, tak to zvládne asi úplně stejně, tyjo. To je úlet. No nic, no, přijďte za náma live na Twitch se podívat 170, 180 lidí po celý tenhle ten podcastek tady online v chatu a
Na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video a čekněte mi kofí. Díky za to, mějte se krásně, čau.